Zdravím u záznamu bitvy z World of Tanks. Mám tady připravený stroj Churchill 7. Je to moje poslední bitva, kterou jsem absolvoval a bylo to na mapě Step, jak vidíme. Na začátku jsem si prohlížel, kdo hraje v našem týmu nebo i u soupeře, abych si udělal lepší představu, kam jet. Vzhledem tomu, že máme obsazovat nebo bojovat o tu jednu základnu, která je na druhé straně mapy, tak je dost důležité správně odhadnout, kam s tímto velmi pomalým tankem se vydat, protože i když budeme úspěšní tady na tomto křídle, tak stačí, aby protivník zabral základnu a my se tam v žádném případě včas nemůžeme dostat. No a takže já jsem teda usoudil, že tam máme nějaké schopné střední tanky, zejména Cromwell, ten se mi zdál jako docela dobrý adept na to, aby bránil naši základnu, takže já jsem tady začal toto křídlo čistit. Na počátku jsem zkoušel trefovat japonský těžký tank OI a ten samozřejmě bez prémiové munice jen tak neprobiju. Zkoušel jsem do těch tradičně slabších míst, tam to neprošlo, takže jsem začal ostřelovat tady tyto méně pancéřované stroje. Takže tady naposledy to byl třeba šestkový ničitel tanku německý a opět tady zkouším trefovat třeba tu velitelskou kopuli. To se mi nedaří zase probít, tak nastal čas trošku couvnout. Vidím, že i pomalý pětkový těžký tank francouzský BDR, ten mě vpadl do křídla, takže já mu tady nějakou ránu uštědřím a začnu vesele couvat, abych získal víc času, jakmile na mě vykoukne to OI, aby spojenci, kteří jsou za mými zády, aby mohli střílet třeba tou prémiovou munici a pomohli mi se zničením tohoto těžkého tanku japonského. Tak, tady vidím na minimapě, že nade mnou zprava se řítí OI, Experimental, to je pětkový těžký tank japonský. Ten z boku samozřejmě probiju. Tak, teď se dívám, že tam na mě vyjede ten francouzský těžký tank pětkový, takže to není problém. Mám tam to topové dělo, které má 148 mm penetraci a 140 bodů poškození na jeden výstřel, takže musím střílet zkrátka pořád, nesmím přestávat a zároveň hlídat si tady ty moje boky, které ovšem také nejsou nic moc, tak jako u těch Japonců. I když teda řekl bych, že jsou něco spolehlivější, na rozdíl od toho i Experimental. Tak, pak tady máme československý střední tank, ten byl zničen spojenci a pak tady máme posledního útočníka, takže toho nechám spojencům také. A dívám se na minimapu, že o základnu je zájem, tam máme šestkový těžký tank, francouzský ARL-44. Který by mohl být problém, protože tady vidíme, teď se to stalo, spojenci tam vyzdechali, byli vystříleni a v tuto chvíli je nejvyšší čas, abych se začal vracet té základně. Mezitím budu lehce kontrolovat tady to levé křídlo moje v tuto chvíli, jestli náhodou si nepřipíšu nějaký úspěšný zásah navíc jako bonus, ale v zásadě teď je účel jet těch 20 km v hodině k mé základně a pokusit se tam přijet zároveň s těmi rychlými spojenci. Počítal jsem, že by tam mohl dojet ten Hellcat a Cromwell, který teď momentálně míří po mé levici na steč. Toho tady využívám. Káve jednička se otáčí pěkně na toho Cromwella, takže já si tady dám dvě rány, ale zase musím pospíchat, pokud je tohle slovo vhodné u stroje, jakým je Churchill 7.
Pokud člověk dobře vybere místo na mapě, odhadne výskyt těch vhodných nepřátel, tak Churchill 7 je vynikající stroj. Má vysokou kadenci střelby, takže dá se i s opravou nějakou, pokud trefíme nějaké dobře pancéřované místo, tak rychle napravit tu chybu a mířit do weak spotu. Pokud ovšem najedeme někam, kde se nic moc neděje, nepřátelé třeba zvolí k útoku jinou stranu, tak jsme odsouzeni do role takového diváka a čekáme na to, až se k nám dovalí ta vlna. Takže tady po té stránce mě to velice nevyhovovalo, ta pružnost reagovat na vývoj na mapě, takže to tam není u toho tanku. Stejně jako u Black Prince, jak jsem zjistil z nedávných bitev, takže toto bylo moje rozloučení s Churchillem 7. Řekl bych celkem důstojné, byl jsem rád, že jsem se ho zbavil. Ta situace vypadala velice luxusně, v chatu už Cromwell jásal, jak je to všechno jednoduché, jak jsme to vyhráli, ale ukázalo se, že ti poslední zbývající protivníci ještě sehráli docela dobře ten závěr, takže trošku to tady bylo tak na vážkách, i když samozřejmě ta naše převaha tak byla jednoznačná, i když ARL třeba i s tou prémiovou municí, pokud by používal topové dělo, tedy ten protivník, tak by slušně dokázal potrápit ty naše načaté životy. Takže já jsem se tady pokoušel valit přímo, když tady toho kopce to moc nešlo. Tady dám auto aim, takže to samozřejmě nemělo šanci na úspěch a až tady ta boční střela a vidíme, ještě jedna bude. Máme dost času. Rychle to přebíjí, takže bitva skončila. Můžeme se podívat do statistik.